dobře, Bory! Kučerka! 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 Kučerka!
mu to. Těžký balón. Je tu. Zadek. Pojď! Šáro. To nejde, to je doma.
Dobře. Jo. Ale chtěl jsi to vzít, vole, my tě viděli, my tě viděli. Všichni jsme tě viděli. Hezky. Nevadí, kuci, nevadí, jedeme, jdeme. Táhneme, furt. 9 Snažíme se, jedeme, makáme. Vysoké, vole, v lednici je 20 deka šumky a dvě housky.